Knihu Bohumila Hrabala Obsluhoval jsem anglického krále vydala jazzová sekce v letech 1981 až 1982 nákladem pěti tisíc kusů a více. Z archivu UVKSČ po telefonické dohodě dostavili se dne 6. září 1982 v 10 hodin na obvodní prokuraturu pro Prahu 4 k prokurátorce doktorce Soldátové, soudruh Trojan, Pracovník devátého odboru a inženýr mácha, pracovník prvního odboru Ministerstva kultury Československé socialistické republiky, za účelem předběžného jednání a ústního oznámení ve věci trestné činnosti Karla Srpa, předsedy výboru a hlavního redaktora bývalé jazzové sekce svazu hudebníků Československé socialistické republiky. Při tomto předběžném jednání bylo dohodnuto, že písemné oznámení trestné činnosti Karla Srpa bude na prokuraturu pro Prahu 4 zasláno dodatečně. Karel Srb byl několikrát požádán pracovníky Ministerstva kultury, včetně prověrkové komise, o poskytnutí informací a písemných materiálů k publikační a jiné činnosti bývalé jazzové sekce. Informace i písemné materiály odmítl předat s odůvodněním mlčenlivosti a bez projednání s výborem jazzové sekce. Doporučil zástupcům ministerstva kultury obrátit se se všemi požadavky písemnou formou na výbor. Tento postup, zejména pro revizní orgány ministerstva kultury, je neuskutečnitelný, protože jazzová sekce byla zrušena a Karel Srb tímto způsobem brání prověrkovým orgánům při plnění jejich služebních povinností. Karel Srb všechna dosavadní jednání se zástupci ministerstva kultury ignoroval. Zadal do vydání publikace Bohomila hrabala bez povolení. A počítá z její distribucí. Tak vzniká nebezpečí z prodlení při rozšiřování nepovolené publikace. U davačské iniciativě Trojana a Máchy předcházela řada policejních výslechů, které řídil major Vacho. Vyslýchán byl nejenom Hrabal, ale i místo předseda sekce Joska Skalník. Tiskárny obdrželi zákaz cokoliv pro jazzovou sekci tisknout. Za to okamžitě informovat a tak dále. Ze záznamu, který podepsal ředitel odboru umění Ministerstva kultury Miroslav Kajzer, výjímáme. Současně bylo jmenovanému Karlu Srpovi sděleno, že spisovatel Bohumil Hrabal má všechny možnosti publikovat své literární práce, což plně využívá jak v nakladatelství, tak v divadle, televizi, filmu a rozhlasu. Naopak jeho práce jsou vydávány v poslední době v rozsahu větším, než je u všech jiných autorů obvyklé. Dále byl varován, že vydávané publikace jazzové sekce jsou v mnohém v rozporu s kulturní politikou Československého socialistického státu a že jeho počínání je i závažnou otázkou důvěry vedení organizace hudebního vydavatelství Panton, jejímž je zaměstnancem. Záznam pro operativní poradu vedení 21. listopadu 1983. Důvěrné rozmázat pracovní poměr se jmenovaným pro ztrátu důvěry, a to na základě toho, že jako odpovědní redaktor přes několikré upozornění vydával publikace, které nejsou v souladu se zájmy organizace. Toto rozhodnutí učinit na základě dopisu Ministerstva kultury řediteli Pantonu. V němž bude požádán o provedení kádrových opatření vůči jmenovanému vzhledem k uvedeným skutečnostem. Podle vyjádření soudruha Kaňky ředitele legislativy ministerstva kultury, lze předpokládat, že v případě soudního sporu lze počítat s rozhodnutím ve prospěch pantonu. V tajné instrukci následují konkrétní pokyny všem kulturním organizacím v rezortu, jak mají postupovat. Vypracovali mimo jiné Kaňka, Kordač a Hraba, zaměstnanci ministerstva kultury. Včetně záruk, že případný soud panton vyhraje, což slíbil zařídit doktor Hraba protože ředitel Pantonu zasloužili umělec Miloš Konvalinka, činnost jazzové sekce mlčky podporoval, mimo jiné zásluhou Jiřího Maláska vyšly gramodesky jazzroková dílna. Obsahuje jiná tajná instrukce odstavec, že v případě Konvalinkova nesouhlasu bude propuštěn i on. Miloš Konvalinka, později žijící v Brně, projevil na svou dobu neuvěřitelnou statečnost a ministerským pohunkům řekl, že není gestapák a odešel do důchodu. To již věděli, že STB dělá po nocích v pantonu prohlídky stolů, instaluje tam zařízení a tak dále. Karel Srb byl vyhozen krátce po něm. Soud pochopitelně prohrál. Hájil jej doktor Moteil. Prohrál i odvolání. To již byl ve vězení. Komunisty u soudu hájil doktor Horák. Ředitelem pantonu se pak nestal nikdo jiný než doktor Hraba. V této době byla však Hrabalova kniha již vytištěna. Sekce se ocitla v děsivých finančních problémech, protože nemohla knihu i hned prodávat. Po nějaké době se však Bohumil Hrabal projevil jako grant. Po mnoha výsleších nátlacích, aby odvolal dedikaci jazzové sekci v úvodu knihy, přispěl značnou finanční částkou na úhradu tisku. Předání autorských výtisků by bylo samostatnou povídkou. V té době naštěstí zemřel Brežněv. Andropov začal komunisty věšet, a zdejší mocní začali přeceňovat své lacino nakoupené vily. To byla chvíle, kdy jazzová sekce knihu pustila na trh. Udání se sice pozdrželo, ale neustalo. Zpráva z bodu Národní bezpečnosti, pokyn z 12. září 1984. Důvěrné. Na základě oznámení Ministerstva kultury ze dne 13. 9. 82 zaslaného obvodní prokuratuře pro Prahu 4 bylo dne 3.3.83 vyžádáno orgány Veřejné bezpečnosti Praha provedení revize hospodaření jazzové sekce v naznačených směrech. Bod 3. Kdy a u které organizace bylo zadáno do tisku vydání literárního díla Bohumila Hrabala obsluhoval jsem anglického krále. Materiál dále ukládá najít na jazzové sekci cokoliv za každou cenu. Oznamuje, že byla vytvořena pracovní skupina pro tento případ pokyny rovněž udává městský prokurátor v Praze, Mário Prášek, a upozorňuje, že dle sdělení doktorky Bernáškové z generální prokuratury je nutná součinnost orgánů, kterou má zajistit major Kalina. 5.5.85 se náčelník druhého oddělení veřejné bezpečnosti Jaroslav Salát omlouvá doktorce Bernáškové, že nestačí splnit její pokyny do 15.5.85 ve věci podezřelých Karla Srpa a Josky Skalníka a žádá o posunutí termínu nejméně o jeden měsíc. Z archivu bývalé desáté zprávy čteme, že Bernášková požadovala výslech všech osob, které odebíraly knihy z jazzové sekce. Již tehdy nešlo pouze o Hrabalovu knihu, ale o zdokumentování všeho, a nakonec STB vyslechla několik členů jazzové sekce. Jednalo se o nejrozsáhlejší akci proti nezávislé kultuře. Jak vše dopadlo, víme, ale ještě pro tuto chvíli poslední dokument ze dne 2. září 1985, v ten den byly provedeny domovní prohlídky u výboru jazzové sekce, Major Jaroslav Salát schvaluje změnu plánu vyšetřování a jeho pokračování dle propozic zprávy vyšetřování. Citujme první odstavec. Situace na základě rozhodnutí náměstka ministra bude v celé věci postupováno jinak. A to, oproti původním záměrům, budou provedeny domovní prohlídky, a to nejen u členů výboru bývalé jazzové sekce, ale i osoby pana Chadimy, který je řadovým členem jazzové sekce, ale zároveň chartistou. Vzhledem k tomu, že bude třeba v prvé řadě provést výslechy k zajištěným materiálům při domovních prohlídkách a provést vyhodnocení zajištěných věcí a dále jejich předání pracovníkům desáté zprávy Federálního ministerstva vnitra k dalšímu vyhodnocení, musí zákonitě dojít ke změně plánu vyšetřování. Dále bylo zdůrazněno majorem Winklárkem, že v samotné věci nebude rozhodovat o vznesení obvinění sám, ale že si toto právo vyhradila doktorka Bernášková, z Generální prokuratury Československé socialistické republiky. V neposlední řadě je třeba zabezpečit navázání kontaktu s likvidační komisí soudruhem Niklasem, později ředitelem odboru kontroly ministerstva kultury u pana Uhdeho, přibližně v té době rovněž velel milicím. Byl rovněž hlavním svědkem při soudu s jazzovou sekcí. Ve funkci byl Uhdem držen údajně proto, že měl příbuzenský vztah s rodinou Kohosi na hradě. A pracovníky ONV Praha 4 k zabezpečení úkolů, které vyplynuly z porady s majorem Vachem za účasti soudruha Nauše Vinklárka a soudruha Vacka k domovním prohlídkám. Schromážděné materiály byly předány doktorce Bernáškové k rozhodnutí. 2. září 1986 byl výbor jazzové sekce uvězněn.